Ahoj, já jsem Prokop Šmíd. Díky za ochotu věnovat se mému příběhu. Můj táta pracuje v Dánsku, kde buduje protizáplavové poldry. Máma je hospitalizována v nemocnici s tuberkulózou. Já se musím starat o svoji 6letou sestru Rozárku a stará se o nás babička. Ráno 5. května jsem si vyzvedl v hospodě zásilku od táty, vysílačku a vzkaz. Rovnou jsem tam pro něj nechal odpověď. Také jsem vyzvedl a přinesl balíček kamarádovi Eliotovi, který kvůli svým rodičům skoro nevychází z bytu. Eliot mi za to daroval poukázku na zeleninu a pytlík chipsů. Také mi ukázal pozvánku na konferenci Strategie pro futuro a na raut. Už týdny jsem se pořádně nenajedl. Vydal jsem se s poukázkou k výdejnímu okénku, kde jsem potkal kamaráda Jakuba Kostku. Jakub mi řekl, že má večer brigádu jako ostraha na konferenci. Dali jsme si 2 a 2 dohromady. Po konferenci o řešení potravinové krize se má konat bohatá hostina a Jakub k ní má volný přístup. Nakreslil mi plánek, jak se dostat z nákladové plošiny zadem na malou scénu Nového divadla. A domluvili jsme se, že mě tam vpustí a že ještě řeknu dalším kamarádům, aby se taky přišli najíst. Společně jsme pak šli do nemocnice navštívit moji mámu. Máma je ale na izolaci, takže jsme jí tam nechali dárek a vzkaz. S Jakubem jsme se pak rozešli a já se vydal opravit vysílačku od táty do reuse centra. Tam jsem napsal vzkaz Oleně, své bývalé holce. Překreslil jsem si plánek akce do sešitu, stránku vytrhnul a sešit zamkl ve skřínce. Vzkaz pro Olenu jsem předal Štěpánce, která mířila na swap. Večer jsem dorazil k plakátům, kam dorazila i Olena, Marek, Eliot a Eva s Gertrudou, která nakonec odjela sama dodávkou pryč. Vydali jsme se na raut. Za divadlem jsme viděli hlouček ekologických aktivistů, kteří se tam sešli na slovanský rituál plodnosti, svátek kupadel. Rituál vedla holka, která si říká Živa. Na raut nás tajně zadem vpustil Jakub. Spolu s ním nás bylo 6. Vrhli jsme se na jídlo, ale vtrhla na nás ostraha. Marek rozbil skleněnou láhev a pokusil se s úlomkem zaútočit. Eliot vytáhl pepřový sprej. Nastal chaos a bezpečáci, neskušený mladý ucha, proti nám stříleli ostrejma. Eva, Eliot a Marek byli na místě mrtví. Olenu, Jakuba a mě převezli s těžkými zraněními do nemocnice. To je všechno. I když možná ještě něco. Ta holka Živa měla pravdu. Ta semínka fungujou.